Strahovský stadion postaven byl kvůli konání všesokolských sletů a poprvé se otevřel před více než 90 lety. Za komunismu se tady pořádaly spartakiády a za druhé světové války byl zase stadion využíván nacisty při odsunu Židů, kteří tu byli shromážděni před transportem. Dnes tuto stavbu, která se řadí k největším svého druhu na světě, využívá fotbalová Sparta, která zde má tréninkové centrum. Sparta má pronajatu tu hlavní část toho stadionu, tu travnatou plachu ovnitř. Nicméně ten stadion tvoří primárně tribuny. Ty jsou zchátralé. Tam začíná být problém se statikou a v horizontu příštích, dejme tomu 10 let, to budeme muset řešit tak, aby ta statika nebyla narušena už jakoby do závažnější podoby. V rámci těch útrob jsou drobní desítky pronajímatelů, ať už jsou to sklady, či kanceláře, či další zázemí. Ten Masarykův stadion je nemovitá kulturní památka, o kterou se vlastně nikdo desítky let nestará. Tuhle tu chvíli já jsem několikrát vstoupil na ten Strahovský stadion a ten Strahovský stadion se rozpadá. To znamená, že musí tady přijít zásadní rozhodnutí toho, zdali se s ním má počítat nebo ne. Já si umím představit obě dvě varianty, ale musí na nich být shoda. Nový metropolitní plán počítá se zachováním stadionu, nevylučuje ale ani vznik studie, která by umožnila na území stavět. Dneska jsou to sportovní plochy a v metropolitním plánu je to jedna lokalita od Langronky až po ty vysokoškolské koleje s rekreačním využitím, čili s velmi jakoby podobným. Jo. Vlastně ten metropolitní plán vychází z toho, že v případě, že by byla potřeba nějaká změna toho plánu, až by platil, takže se na to území musí zpracovat nějaká koncepční studie a pak pokračovat v nějaký změně. Čili v tuhle chvíli metropolitní plán počítá se stabilizací té funkce. Strahovský stadion je výjimečným architektonickým počinem řady předních českých architektů. Od roku 2003 je tak kulturní památkou. Já trošku osobně, ale teď to není názor náměstka pro rozvoj, si myslím, kdyby jednou byla olympiáda, která už pravděpodobně nikdy nebude jenom v Praze, ale třeba olympiáda na trase rychlodráhy Drážďany Praha Linz, tak by tam skutečně mohl být ten velký stadion. Celková plocha Strahovského stadionu je 63 tisíc metrů čtverečních. Pro představu jde přibližně o velikost 9 fotbalových hřišť. Autorem původního projektu je architekt Alois Driák. Stadion byl ale na několikrát dostavován. V letech 1932 až 1938 tak byla například podle architektů Karla Kopa a Ferdinanda Balcárka vybudovaná celá západní tribuna. Natálie Forsterová, Televize Praha.